CQ40 meters. Ale není světový, takže od jeho dělí. Oscar Lima, no, 1150, Charlie Mike, Colin CQ and standing by. 50, Charlie Mike, Oscar Lima, 1150, Charlie Mike. Oscar Lima, 1150, CQ40 meters. This is Oscar Lima, 1150. Beru, ale není to Flexa. Flexa? Adam, to tam necháme. 6, 2 whisky. Dobrý, tak. Jo, děkuji. Tak, až jdeme na Telegram. Pokrava pěta franta. A vy tam neslyšíte. No, počkej, to přijel. Jo, to pasí. Protože ten jako diplomíc jako teda je zradiště. No, tak on se musel v tomhle trochu. Jo, on se to vám. Aha, já jsem si nezvukl. Já jsem se připojil. My jsme třeba dělali toho Erika, víš, před 3 lety. Vyslali jsme taky připravili.